Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u dalšího druhého dílu ze série Feed the Beast Retro, kde vlastně máme takovej modovaný Skyblock. A pokud jste neviděli předchozí díl, tak určitě doporučuji, abyste věděli, o co jde a abyste se mohli zažrat do téhle z té skvělé série jako já. Každopádně, my budeme dneska pokračovat a mým hlavním cílem bude dneska podívat se tady do Téhle jste zajímavé, tajou plné tajemné pyramidy. Je vidět, že tamhle máme spoustu mobů, ale myslím si, že se nemusíme bát. Ta pyramida sama o sobě má nějaký systém na to, aby je odhazovala. Nevím, jestli to a jak moc dobře to funguje. Každopádně, my se tam dneska vypravíme, ale nebude to jediná věc, kterou dneska uděláme. Mimochodem, udělal jsem si v Ovskýnu čestku, <laughs> mám tady Cobblestone. Uh pokud jste viděli předchozí díl, tak víte asi, jak jsem ho získal. Nebylo to kopáním, to se přiznám. Udělal jsem si jednoduše tady nástroje, naučil jsem je tenhle ten náš systém a v podstatě teď už u sebe máme jenom věci, které jsou čistě a jednoduše obnovitelné. Já pokud se nepletu, tak myslím si, že tady odsud, když půjdu tam, tak přijdeme přesně do středu, takže, takže tak a asi se nebudu zdržovat se stavěním polobloků. Ale rovnou budeme stavět uh, celý bloky. Takže já si tady uh, tenhle si ten vykopnu. Tak. A postavím si tady rovnou tohle. Čili já si postavím tady cestičku a uh, budu hnedka zpátky. Tak, posledních pár bloků. A jsme tady. Uh, já si to postupně potom ještě tady uh, opatřím zábradlím. Ale uh, prozatím uh, vstupujeme na... Jo, já z tohohle dostanu infarkt, ale... Vstupujeme na území této zajímavé pyramidy, která je zároveň takovým monumentem. A určitě znáte ten výraz monument, je to v podstatě místnost, kde musíme něco splnit, něco, něco, něco doplnit a tak dále. Každopádně, tady vidíte sadu různých úkolů. Uh, tyhle, ty, tyhle ty úkoly uh, tak jsou označeny různýma barvama a máme tady v podstatě postavit uh, to, co je tady napsané na těchto cedulkách, nevím, co je tohle, ale určitě se to zjistíme Tady máme nějaký zajímavý trůn, takže si na něj můžu sednout. Uh, tady to je, je. tak uh, pomoc, tak Dobrý, my jsme tu neměli a ani nesmíme nic kopat z těchhle z těch bloků a ani radši nechci, protože by mi to mohlo něco rozbít. Každopádně tenhle ten blok, já mně se to tady teď neukáže v téhle verzi, co to je za blok. Každopádně do tohle z toho bloku můžeme potom házet ty věci, které budeme muset splnit. Tady nahoře, Ježíš Maria, já tady, ano, se tady ani nedá běhat cetr, pomocí CTRL Každopádně, tady v těch komůrkách potom za splnění těch určitých questů dostaneme odměnu. Kdyby to byla ta insane verze, tak tady v těch komůrkách bychom měli sady úkolů. Museli bychom vždycky vykraftit 9 různých předmětů na to, aby jsme splnili jeden quest a dostali za to jednu věc. Každopádně, my hrajeme normální verzi. Přišlo mi to, že uh, ta je. Uh, to, to, tak. Uh že ta je pro mě taková lepší, protože nejsem zase nějaký vyložený odborník a na forumu téhle z té mapy jsem se dočet, že tam je potom potřeba si hrát i nějak se včelama a to je mod, který je opravdu hodně časově náročný, takže uh, jsem si řekl, že tohle to bude asi lepší varianta. Každopádně uh, začneme tady a postupně se dostaneme uh, někam. Tak, Squeezer, Geothermal, aha, dobře, možná bychom Hmm. Nevím, odkud to přesně vzít. Companion Cube. Tak se, tak se koukneme na... Já mám zapnutý tabulátor. Com... companion Cube. Combustion Engine. Companion Cube. A. <laughs> ah. tady je... Toto. A tady je toto. Dobře. Um normální Companion Cube tady nevidím. Nebo jsem slepej. Každopádně... Aha. Jak máme získat tohle? No, každopádně tohle to zatím asi nehrozí. Tím pádem my asi budeme muset získat ironovou čestku. Aeronová čestka, jak sám název napovídá, tak bude docela jednoduchá na výrobu. Jednoduše železo, a čestka. Ano. <laughs> Ale my nemáme železo. A jak získáme železo? Takže jako náš první quest bychom si asi měli vybrat tuhle tu, tu čestku. Nevím, z čeho se dělá squeezer, nebo jak se dělá squeezer. To ještě když jsme tady. jasně, tohle to je taky na včeli. A to je trošku ještě daleko. Dobře, takže ironová čestka si myslím, že bude naší první prioritou. Teď bych nerad spadnul. Takže, takže, se pokusím nespadnout. Mimochodem, to, že jsem si v minulém díle schoval tenhle ten bone meal, teďko ve výsledku znamená, že já si můžu ty listy bone mealy vlastně vyrábět. Tady hodím koblo a můžu si udělat bone meal a ještě mi zbyde pár koblu. <laughs> Čili tam šlo hlavně o to naučit ten bone meal ten systém, aby jsme aby jsme mohli potom jednoduše udělat tohle, ono by to nevyrostlo. Každopádně, <laughs> každopádně víte, jak jsem to myslel. Tak, čili my se budeme muset nějak dostat k tomu železu. No a bohužel železo v téhle verzi, pokud vím, ani nepadá ze zombíků, takže jak to uděláme? No, jedna cesta je udělat železo následujícím způsobem. E, možná to bude i tady, ale jedna cesta je právě udělat to ze zlata. E, no jo, ale nemáme zlato, tak získáme zlato. No já si myslím, že zlato e, je jedna z věcí, která padá ze zombie pigmenů. Takže přístup k nedru už máme. Já bych tady nerad zahučel dolů. se prostě padáme nějak nebo plaveme dolů nějak pomalu, žež Maria. Je to je dost děsivý. Ale OK. Cesta nahoru bude mimochodem zase peklo, ale OK. dobře. Takže máme u sebe, doufám, že jsem si nechal u sebe něco, co, čeho bych pak litoval. Každopádně, vzal jsem si sebou bloky. Blo, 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 bloky. Uh, a na kterou stranu se vypravíme? Tady máme tu čestku, takže uh, třeba na tuhle a postavím tady menší plošinku uh, a pak se spolu zase uvidíme. Tak, moje dílo je konečně hotové. Já vám ukážu, co jsem tady vyplodil. Udělal jsem tady plošinku, uh, na který se mi snad naspevnují nějaký zombie pigmeni. Uh, potom tady jednoduše uh, takhle slaby. Takže Zombíci snad neprojdou, doufám, doufám, velmi v to doufám. A jinak tady jsou nahoře vrátka, aby se to dalo zavírat a otvírat, já tady taky neprojdu. A tady jsem si vzadu udělal jenom takovou plošinku, abych nepřepadnul na druhou stranu. To potom můžu zbourat a nějak rozšířit. Každopádně teď bude hlavním cílem, aby se mi tady naspavnovali nějaký zombie pygmy, takže já se s vámi uvidím, až se tak stane. Tak, ani to moc dlouho netrvalo, já jsem se tady pustil do stavby druhé plošinky. Každopádně vidíte, že tamhle už máme nějaký ty uh, zombie pigmeny naspavnovaný. Uh, já teď potřebuji jenom, aby ke mně přišli. Možná si potom časem udělám luk a šípy, ale teď pro, tento tentokrát, nebo pro současnou situaci, budu muset rychle utíkat a rychle za sebou zavřít. A <laughs> ah, to bylo docela, docela děsivé. Každopádně oni na mě nemůžou a já je můžu takhle krásně posekat. Výborně, funguje to, funguje to krásně a hlavně jsme dostali náš první Nudlet. Nuget. Dokonce dva. E, každopádně, budeme potřebovat těch z těch nugetů devět, Nebo teoreticky. Kdyby byl nějaký způsob, jak tyhle ty, zlaté nugety získat, no, ano, samozřejmě existuje. E, takže kdybych chtěl, tak můžu jít nahoru. Teda jako projít portálem, pak jít nahoru a z koblu si udělat zlatý nuget. A každopádně já tady počkám, než se mi zase naspavnou nějaký zombíci a až budu mít 9 zlatých nugetů, tak se vám uvidím nejspíš tam u nás nahoře. Tak já jsem ve skutečnosti ani nemusel čekat, že budu mít 9 nuggetů, ale rovnou mi vypad celý ingot. Mimochodem jsem to tady ještě rozšiřoval a mám to teďko tady takový dvouzónový, že prostě když, pracuji, když jsem tady, tak se mi naspavnujou tam a když tady, tak se mi naspavnujou tam a samozřejmě tyhle ty vrátka fungují na oba směry, jak už jsem ukazoval. Každopádně já se s vámi uvidím tam nahoře. Tak, jsem tady nahoře a veškerý obsah svých kapes si hlavně budu muset tady naučit. Tak a teď už umíme v podstatě syntetizovat zlato. Vidíte, že zlato má tady 2048, tohle to je taková nepovedená čárka, ale představte si tam místo toho tu normální čárku, kterou v Americe oddělují tisíci, prostě 2048. Tak. <laughs> Každopádně, teď když máme to zlato, tak můžeme udělat jednoduchou věc a to je to, že vezmeme tenhle, ten Philosopher Stone, dáme to vedle toho a máme 8 uh, těch uh, železných ingotů. Proč 8? No, protože samozřejmě všechno odpovídá té EMC hodnotě. Uh, železo má 256 krát 8 je, hádejte, můžete jednou a nejspíš uhodnete správně, protože je to 2048. Tak, a teď uděláme jednoduchou věc, vezmeme tohle a uděláme tohle. Čili my už umíme vlastně i vyrobit e, železo. No a já si myslím, že to je fajn, protože e, my vlastně máme způsob, jak e, získat e, vlastně první, první úkol. E, tady nám rostou stromy, ty teďko zatím necháme být, já je potom skopu e, v offscreenu. E, teoreticky bych si mohl vyrobit e, tady, nebo si e, polívku houbovou, <laughs> můžu to zkusit uh, to mi teď napadlo takže uděláme tady to uh, moment potřebu toto tak uh, cčko zase a uh, uděláme si mističku mističku mimochodem zase naučíme náš systém tak výborně uh, teď uděláme toto toto a toto tak emc70 a uděláme toto. Tada! Dobře, teďka udělám tohle, tohle a tohle, uděláme si druhou polívku. Zbylo nám tady 20, 20 EMC, tak si to vybereme v koblech, což je taková jednoduchá měna, jako. jako prostě jsou to jedničky. Tak, sice tím, že to sníme, ztratíme hodně EMC, <laughs> a to jmenovitě 64, Čili prostě sníme z tak koblu, <laughs> ale, ale budíš. Každopádně, až nám tady začnou padat jabka, tak si můžeme potom syntetizovat jablíčka. A já si tady dneska hlavně udělám jednoduchou věc a to bude, že vezmu takhle dva staky koblu. Tak, naházíme sem a vezmu si jednu čestku vlastně. OK, jedna čestka za jeden a ah, dobře, dobře, jedna čestka za jeden ten. Mimochodem, kdybych teď teďko chtěl převést na kobl, tak vlastně nemůžu, protože to tady nemám v nabídce, ale můžu buď to uh, vzít něco, co má podobnou hodnotu jako kobl, anebo přímo rovnou kobl a hodit ho tady do prostředka a sami vidíte, že tady nám teďko naběhly naběhly věci. Mimochodem, tohle z toho, o tohle to nepřijdeme, to je tam v podstatě ten střet je jenom takový referenční bod, takový vzorek pro ty ostatní věci. Takže teď můžeme vybrat tyhle ty kobly, o, tuto nám zůstalo a můžeme si to vzít zpátky. Ano, řekl jsem, tuto jsem prostě nějak. Uh, každopádně, uh, vezmeme si tuhle tu čestku, uh, zmáčkneme C, C, tak, uh, a z čestky si uděláme. Ž, já jsem zapomněl žádný tahání železnou čestku. Tak, a samozřejmě, železnou česku naučíme náš na systém, protože to je přece uh, velmi, velmi potřebné. Uh, tady si všimněte, že železná česka má 2112, uh, což je o 64 více než 8 kousků železa, a 64 je přesná hodnota jedné čestky, takže to všechno krásně matematicky odpovídá. A v podstatě, v podstatě tenhle, ten systém je úplně, úplně skvělý, protože uh, teď, kdybych měl. Automatickou farmu na Kobl, a jakože ji mít za chvilku budu, na to si počkejte, uh, tak v podstatě se mi generují body, za kterým můžu vyrábět cokoliv, co už umím, a dělat z toho něco, co ještě neumím, a pak to naučit náš systém. Takže to je super. Každopádně, uh, nevím, jak dlouho tošíme, ale myslím si, že máme ještě čas. Tak já zaběhnu tady uh, odevzdat naši truhlu rád bych si ji nechal, ale bohužel ji budeme muset odevzdat, Stopnu si sem a jednoduše ji tam hodím tak, zmizela a teoreticky by se mělo tady něco stát. chvilku to trvá a rozsvítil se nám tady ten tady ten tady to světlo no a co to znamená že my vlastně musíme najít tunel který má světle modrou barvu Um, tož bude trošku obtížný, ale snad se nám to povede. Uh, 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 já, ja, maria, jsem se málem. Uh, no, lek se. A tady uh, máme naš, naši odměnu. Tady vidíte vzadu, jak tam jsou nějaký kabely od uh, všeho možného, které nám tady vysunuli tuhle tu česku a získali jsme kopr a redstone. A jaká je první věc, kterou musíme udělat s tímhle s tím? Ano, správně, nespadnout. <laughs> Uh, ano, to je velmi důležité. Uh, druhá nejdůležitější věc je potom naučit to náš systém, aby jsme o to nepřišli, protože samozřejmě tohle je zase jenom vzorek, ale už nám to umožní uh, potom syntetizovat Redstone. A proč tady máme jenom Redstone, to se dozvíme až po reklamě Ne, dělám si srandu. Uh, redstone společně s uhlím a gunpowderem a dalšíma věcma spadá do samostatní kategorie um, paliva. Čili my ho nemůžeme syntetizovat jednoduše z koblu. Což je na jednu stranu špatně, na druhou stranu to potom má svoje výhody, nevýhody. A dá se to i obejít potom. Každopádně, já bych si měl ještě vzít. Dobře, uděláme toto. Vezmu si toto. Ještě jeden. Tak. Nechám si to přepect tímto. Tak. A mimochodem ještě jsem nezmínil, že když to takhle vypeču, tak tam zůstává ta hodnota. Když takhle odejdu, zůstala tam. tak, čili já bych si teoreticky mohl všechny své věci předělat na tu hodnotu EMC, což ale je jedna z možností, ale asi to nebude úplně ta nejlepší. Každopádně, já si to teďko předělám na železo a toto a jeden kobl. <laughs> tak, uh, v podstatě to předělám na nějaké věci, které se lépe skladují. Uh, tak. No a uh, Rotten Flash má 24, to je, to, to je dobrý. Mimochodem potom z, z ze zombie pigmenů a obecně z mobů uh, padá spousta zajímavých uh, dropů, který sami o sobě mají taky zajímavý, uh, zajímavý EMC hodnoty. Tak, tady je 120, co si za to koupíme jen obsidián, <těkujeme> tak tam přidáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a kupíme si dva obsidiány. Tak, výborně. Čili, tak to. No a ano, máme tady uhlí, nebo dřevěné uhlí, které samozřejmě se můžeme naučit. A teď, ano, kdybychom měli dvě uhlí, tak vidíme i ten redstone. Když tam dám ten redstone, abych vám to ukázal, tak uvidím i to uhlí, můžeme si z jednoho redstoneu udělat dva uhlíky. No, zase samozřejmě ze dvou uhlíků jeden redstone a tak dále, však to chápete. Dobře, čili to je tohle. Já si myslím, že dneska, no máme ještě chvilku času, tak já tady, já tady skopnu nějaký ty stromy, a zkusím si zasadit nějaký oukovej a probereme, co by, co by, jsme teoreticky asi měli udělat do budoucna. E, protože přiznám se, že tady už začínám trošku tápat v téhle té sérii, e, respektive mi došla, došla inspirace z toho jednoho dílu, co jsem viděl u toho zahraničního youtubera. E, takže, co bychom měli dělat? Měli bychom se potom ještě podívat, co tam máme za questy. Měli bychom si nějak zautomatizovat tuhle tu výrobu toho cobblestoneu. Měli bychom... jo... Prostě měli bychom vymyslet nějaký způsob, jak automaticky získávat velké množství koblu, potažmo EMC, tak, já si vezmu toto. Umíme to, toto? Ano, tohle toto. A zasadím to sem. Tak a tohle to zasadím sem. Tohle to, to můžu skopat. Každopádně jeden sapling má 32 MC, což je taky docela fajn. A dřevo o sobě je taky docela dobrý zdroj EMC, kdybyste nechtěli používat tu moji lehce, lehce podvodní metodu. <laughs> Však vy víte. Kdybyste nevěděli, tak ještě jednou připomenu, já bych si možná mohl udělat kravťák, protože nosit u sebe furt, furt ten kámen mudrců je takový trošku zmudrcující, zdrcující, no možná to nebyl úplně nejlepší přirovnání, každopádně, každopádně to potom můžeme takhle zase naházet sem a zdvojnásobili jsme tak tím vlastně náš vklad toho cobblestoneu, tak ale já teď budu potřebovat cobblestone jako eh, referenční věc tady, tak. A udělám z toho cobblestone, tak. Uh, co se tyhle ty? Uh, ahoj. Chlapče, hele, počkej, moment. Mm, neblázni. Tak, uh, jasně, my dneska v dnešním díle musíme udělat ještě jednu velmi zajímavou věc. A uh, to je osvětlit náš most. Protože, a ah, výborně, tak. Tohle je super, mimochodem 14, 144, Uh, Kosti jsou, jsou super. A já bych měl <synterý> syntetizovat nějaký uhlí, což já vlastně v podstatě můžu. Nebo nemůžu? A tamhle je creeper. OK, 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 OK. Takže já udělám tohle, vezmu tohle, hodím to sem. Tak udělám tyčky. Tak tyček udělám tohle. Je to, je to, krásný, je to krásný. Tak a doufám, že nespadnu. Počkat moment. To bych asi riskovat úplně neměl. Tak, tohle to jsou všechno postradatelné věci. Mimochodem ještě. Tak, výborně. A... Uteč, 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 uteč. Moment, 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 moment. Ti pryč. Spadni, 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 spadni. Fuh. OK, dobře, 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 tohle, tohle bychom měli asi nějaké to no, zaonačit. Čili já si tady udělám, já si tady udělám vrátka, já si tady udělám tohle, tohle a tohle, tak. A uděláme si dveře, protože, protože musíme rozbrat Tak, jo, ops, tak. Uh, dřevo, ach jo, dobře, uh, dřevo, tak, děkuji. A ze dřeva si uděláme, co potřebuju, tohle, No, dobře, uh, tak a uh, uděláme si tady dveře. Uh, tak, výborně. Tak, z tohohle si uděláme kravťák, protože už mi to nebaví. <laughs> Tak, čili Krafták umístíme někam třeba sem. A tady nefunguje Shift-Click na Pec, takže si uděláme. No, to je dost zoufalý, ale funkční způsob, jak to udělat. Dobře, čili my máme Krafták a máme i dveře, pokud se nepletu. Takže uděláme toto. Výborně a máme tohle. Tak v offscreenu já si to tady zase čím tuhle tu plošinku, tady si to zahradím. A co v příštím díle budeme dělat? No, asi se vrhneme na nějakou tu automatizaci. Každopádně pro dnešní díl, to bohužel ode mě už bude všechno, já s váma pro dnešek loučím a doufám, že se vám díl líbil. A pokud pokud se nám zase podaří kromáždit nějaký slušný, relativně slušný počet lajků, tak se pokusím vydat příští díl co nejdřív. Neslibuju, že bude přímo zítra, protože nevím, jak to bude možný a schůdný. Každopádně se ho pokusím vydat co nejdřív. No a ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se hrozně zpětně. a ahoj. Ano, máme, máme uh, odolnost vůči ohni, odolnost vůči vodě. Pokud se nepletu, tak ještě odolnost vůči Pádu, výborně, to je velmi dobře.